Čau, babi. Baby. Znáš tu holku, co jí sem Kadavá přitáhl? Když už tak paní ředitelka Kadavá. Ty jsi která? Ty jsi Semenáková? Ne, já jsem tu nová. Tu nová. Naše sousedka, víš? Taková stará mladá. Kouří, pije a mluvíš prostě. Ha? Řeknu vám, co mě vážně trápí. Jste jak zvěř, která brusí drápy. Tady Harvard a tady vylízáno. Vy mi smyslíte zločin, obě! Mě dal Šimon opravit svou pusu, když to Nikolu, to je tak vůbec. Nikolo! Tak já mám jít teď hasit nějakýho ptáka, nebo co? Hormon, no. Nekece, že se ti Nikola fakt líbí. Tebe zmlátí, až mu řeknu, že se ti líbí Šimon a že ho chceš mrdlat. To jsi přehnala, ty šprtko. Neřekli jsme si snad jasně, že máš na holky dost času. Ale já ji nebalím. Se na mě stáháš, ty socko. Jsi na mě naštvaná? Tahle vypadá úplně jako ty. Kdybys neměla brejle a měla jinak vlasy. A Nikola, ta taky prznila? Já jsem prznila. Ty seš nejlepší. Testuješ, jo? Budu jednou líp znát. Hoří! Chceš? Já jsem asi jak předimenzoval. Chlapi, připravte si dýcháky. Kocourej, domů! Co když nechci pořád být jenom rozumná, co když chci taky někdy vlastní život? Nikčo. No tak, co mi k tomu řeknete, pane Hartl?